Byli jsme kolem benzínky, kde jsme viděli asi za celou dobu nejlevnější benzín. Tak jsme to otočili, že tam natankujeme. Natankovali jsme 18 litrů a na stojanu bylo kolik? Nějakých 26 euro. A pak, když se podíváme na účet, tak na účtě je minus kolik? 3000. 125 euro, no, 3100. No. Takže teďka ani my pomalu nevíme jako co, no. Teďka se tady kluci hádají o tom, kdo tam bude volat. Nikdo. Asi nikdo, ty vole, ani... No, přijeli jsme na samoobslužnou benzínku, kde se musí platit kartou. A jak si nám prostě, nebo pojevali nás tím způsobem, že jsme si mysleli, že nám strhli o dost víc, než by měli, že jsme platili nějakých 25 euro. Strhlo to 125, což se teda nakonec vyřešilo tím, že ty peníze se vrátily. Ale aspoň by se tady jako mohli napsat nějakou ceduli s tím, jak to funguje, protože ještě s prominutím okradou o takovouhle částku, tak úplně to nechceš pak řešit prostě.